Jsme TMT Chrudim a dodáváme robotické a dopravníkové systémy na míru. Do výroby i logistiky. Navrhujeme funkční a efektivní řešení. Přesně pro váš provoz. Celé linky ladíme ještě před výrobou. Díky digitálnímu dvojčeti zrychlujeme realizaci a snižujeme riziko chyb. Nejsme jen dodavatel technologií. Jsme systémový integrátor. A to znamená, že vidíme celý obraz. Zohledňujeme prostor, rytmus výroby i způsob obsluhy. Každý detail má své místo. Od prvního návrhu přes kompletní vlastní výrobu až po spuštění systému. Každý krok držíme uvnitř firmy pod jednou střechou. Hotové celky důkladně testujeme a ověřujeme přímo u nás. Díky tomu máme jistotu v kvalitě, přesnosti i načasování. Využíváme nejmodernější technologie k dosažení nejlepších výsledků. Připravené řešení odjíždí přímo k vám. Plně funkční a připravené na ostrý provoz. Nevyrábíme univerzální řešení. Navrhujeme systémy, které odpovídají konkrétním potřebám. TMT Chrudim, váš systémový integrátor.